Černá spartianská série pokračuje, pane Jandači. Osmá prohra v řadě, to už není ani deka, ale pořádná duchna, co na vašem týmu leží. Bojovali jste srdnatě, ale srazily vás chyby v předbrankovém prostoru. Ale tak já, to všichni vidíme, že to mužstvo není úplně v pohodě, nebo řekl bych ne úplně, ale hodně v nepohodě. A my nastoupíme celkem dobře, vytvoříme si nějaké šance, ale ty neproměníme a pak v zápětí inkasujeme a na nás to hned padne a už porazujeme puky a bohužel i lídři se trápí, takže nám nezbývá nic jiného, než to nějak vytrpět a zkusit neděli. No. Vy jste poměrně brzo sáhnul ke hře bez brankáře, říkal jste si, že když už nezabere tohle, tak nic? Tak tam nebylo moc na co čekat, jako my tam musíme taky ukázat nějakou odvahu a ke konci jsme měli ještě situaci 3-1, ale bohužel to je přesně to, co teďka je prakticky bez takový té hokejovosti. My jedeme 3-1 a neumíme se nahrát. Ne. Mluvilo se o tom, že by to chtělo možná nějaký impuls zvenčí. Mohl by to být příchod Maxima Matuškina? Tak já Maxima Matuškina znám ještě z Ruska. To je hráč, který by nám mohl pomoct do té ofenzivy a hlavně na přesilovku. K týmu by se měl vrátit Miloslav Hořava. Jak se těšíte na obnovenou spolupráci? Já se na něj těším moc. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji.